Tak já tady mám ještě takový test, když mám Mavic Pro Platinum, tak jsem teďka z toho dronu sundal základní baterku, dal jsem si tam jenom adaptér s upravenou deskou a nainstaloval jsem baterii 2200 mAh, tříčlánek Ripolky, není to high voltage, nicméně jsem ji klasickou nabíječkou DJI pomocí této aparatury nabil na 4,3 V článek, to znamená high voltage. A jsou ty baterky čerstvě nabitý a chci zkusit délku letu. S pročkem jsem se dostal zhruba na 9,5-10 minut letu. V té době ale byly podmínky trošku jiný, bylo větší teplo, dneska už máme trochu chladněji kolem 1 stupně nad nulou, ale je jasno a malej větřík. Tak já to teďka zapojím, přepojím se do DJI GO 4 a zkusíme, jak dlouho na tu baterku Platinum poletí, protože víme, že tu máme zcela jiný systém regulátorů a máme tam low noise vrtulé s jinou účinností. Tak, v této chvíli už je to v pořádku. Tady nám to nikde drhnout nebude. Počkáme na to, až se spojí Mavic Pro, tak máme to tady, OK. No. A můžeme se podívat hnedka na napětí. Klesla nám to na 4 V ze 4,3. Tak, jak vidíte, já teďka poletím takhle v normál režimu směrem od sebe, krásně vidím i jak bliká dioda, tak mám informaci o tom, jestli mám už nějaký pokles napětí nebo ne. A teď už opravdu se přihlásíme za chviličku, až nám klesne napětí k 3,5 V na článek. Tak a my máme první varování, kdy vidíte aktuální napětí na článcích, doba letu 8 minut. Ano. Do této doby jsem s tím Platinem lítal dopředu, dozadu, v podstatě na normál režim, to znamená nějakou dopřednou rychlostí 32 km za hodinu, proti mírnému vánku zpátky. No a ve visu jsme byli na těch 10 minutách, teďka tady v tom průběžním letu při tady té venkovní teplotě 7 stupňů jsme už na 3,46 V na článek a blížíme se k 9. minutě. To znamená, díky tomu pohybu a mnohem nižší teplotě, která je, a ta baterka je chlazená navíc a není ve 100% stavu, tak se dostáváme na 9 minut letu. Takže jsme to nějak extrémně neprodloužili, nicméně stále 9 minut letu je na natočení nebo na focení nějakého objektu dostatečná doba a je to takto použitelné a není s tím v podstatě problém. Tak já si myslím, že za malou chvilku už můžeme přistát, skoro 10 minut jsme opět dali a je to taková kombinace pro případ, že nemáte zrovna originální baterku k dispozici. Tak. Nebudeme čekat na force landing, normálně přistanu. A teoreticky jako až do krve 10 minut bych mohl letět. Landing. Landing. OK. Samozřejmě, když se podíváte, tak okamžitě, jakmile jsem přistál, tak napětí opět stouplo na 3,75 bez zátěže. Ale opět podotýkám, že ta baterka už není zrovna v top stavu, byla používaná v modelu letadla, takže nedrží tak napětí, jak by měla. Nová baterie by se chovala určitě lépe.